Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa o důkazech. Tentokrát si budeme povídat o důkazu sporem. Důkaz sporem je jako velmi hezká a elegantní technika, já ho mám moc rád. A ta technika toho důkazu sporem spočívá v tom, že předpokládáme, že to, co chceme dokázat, není pravda, a jako logickou posloupností nebo jasnými přehlednými kroky ukážeme, že to vede k něčemu, co nemůže být pravda. Buď to k nějakému nesmyslu, nějaké očividné nepravdě, anebo k vlastně sporu s tím, co předpokládáme. Čili vlastně my předpokládáme něco a logickými kroky si to vyvrátíme. Jo? To bude ten konkrétní příklad toho, co budeme dělat dneska. Čili příklad, důkaz sporem spočívá v tom, že předpokládám, že chci něco dokázat, řeknu, na chvilku předpokládáme, že to tak není, jo? Že to, co chci dokázat, že naopak je nepravda, a ukážu, že kdyby to byla nepravda, tak z toho evidentně jako vyplývá nějaký nesmysl. Jo? Tak jo, budeme dělat důkaz iracionality odmocniny ze dvou. Odmocnina ze dvou je iracionální číslo. No a my budeme chtít jako toto dokázat, jo. A budeme to dokazovat právě sporem, to znamená, chci dokázat, že odmocnina ze dvou je iracionální, a budu to dokazovat tak, že si řeknu, dobře, předpokládejme na chviličku, že odmocnina ze dvou je racionální, protože opak iracionality je racionalita, jo. Tak odmocnina ze dvou je racionální. A tohleto já předpokládám, občas se taky říká prospor, jo? Co to znamená, jako? Předpokládám na chvilku, že odmocnina ze dvou je iracionální a čekám, že dospěji jako ke sporu, jo? Tak, dobře. No, než budeme jako dělat celý ten důkaz, jo, a než si to celý ukážeme, tak je asi dobrý vědět, co to znamená, že číslo je iracionální, co to znamená, že číslo je racionální. Jo? Takže racionální číslo je, řekněme, že pokud číslo x je z racionálních čísel, jo, racionální čísla víte, že se značí q, tak to znamená, že se dá to x napsat ve tvaru zlomku, jako nějaké p lomeno q, kde p a q jsou celá čísla. Jo? To znamená, racionální čísla se dají vyjádřit ve tvaru zlomku. A to, co my budeme chtít, protože každý zlomek toto jako umožňuje, je, aby ten zlomek byl v základním tvaru. Jo? Základní tvar. To znamená, aby p a q byly nesoudělná čísla. Například 6/4 není základní tvar, protože 6 a 4 nejsou nesoudělná. Jo? Dá se to dál zkrátit, dá se to zkrátit na 3 poloviny. Jo? Každý zlomek jde krátit, že jo, dostatečně dlouho, až dostanu dvě celá čísla, která už jsou nesoudělná. Okay? Tak, to znamená, my budeme předpokládat, teda, že odmocnina ze dvou je racionální a tudíž se dá napsat jako zlomek, jo? To znamená, odmocnina ze dvou se dá napsat jako nějaké p lomeno q v základním tvaru, OK? A ukážeme, že pokud by to takto bylo, tak z toho vyplývá nějaká věc, která nemůže být pravda. Než se do toho pustím, že jo, tak budu potřebovat ale jednu věc, abych se s tím pak nemusel zdržovat a jako nemusel tříštit ten důkaz. Potřebuju, abychom si uvědomili, že pokud nějaké číslo vzniklo jako druhá mocnina a je sudé, takže když nějaké číslo vzniklo z celého čísla a toto číslo je sudé, tak i potom Ačko, tak z toho vyplývá, že Ačko je sudé. Jo? Tak, my jsme v těch přímých důkazech, že jo, o pár videí zpátky si ukazoval, že sudé číslo se umocní na sudé. Jo? Tohle umíme dokázat, že jo. Že když A je sudé, tak z toho vyplývá, že A na druhou je sudé. Jo? A to samé jsme ukázali pro lichý, že jo. Že když A je liché,
tak a na druhou je také liché. Jo? A teď my potřebujeme ukázat opačnou implikaci, že když A na druhou je sudé a vzniklo to z nějakého Ačka, tak to Ačko musí být také sudé. Jo? Dobře. Jak si to ukážeme? No, vlastně už to tady máme ukázáno. Jo? Protože pokud by měla existovat nějaká druhá mocnina, která vznikla z lichého čísla, jo? No tak by to muselo znamenat, že se nějaké liché číslo umocnilo na sudé číslo. Že jo? A to už víme, že nejde, protože jsme si ukázali, že liché číslo se umocní vždycky druhou mocninou pouze na liché. Jo? Čili nemůžu najít sudé číslo, které vzniklo jako druhá mocnina lichého čísla. Žádný jaký číslo neexistuje. Takže pokud druhá mocnina nějakého čísla je sudá, tak mohla vzniknout pouze ze sudého čísla. Jo? A to je pro nás moc důležitý. To znamená, když druhá mocnina je sudá, tak to znamená, že i to číslo, ze kterého ta druhá mocnina vznikla, čehož je to druhá mocnina, je sudé číslo. Jo? Tak, budeme to za chviličku potřebovat. To znamená, já tady si napíšu, když A na druhou je sudé, tak Ačko je také sudé. Jo? A už to beru jako dokázaný fakt. Jak jsme to dokázali? Dokázali jsme to tak, že každé liché se umocní na liché a každé sudé na sudé, a tudíž nemůžete najít sudé, které by vzniklo jako mocninou lichého. Protože každé liché se umocňuje na liché. Jo? Dělali jsme to v tom prvním videu o důkazech, že jo? O důkazech přímých. Tak, dobře. A teď konců už jdeme teda ukazovat tu iracionalitu té odmocniny ze dvou. Dobře, takže když odmocnina ze dvou jde napsat jako P lomeno Q, což jsme si dali jako teda ten předpoklad, pro spor předpokládáme, že odmocnina ze dvou je racionální číslo. To znamená, že se dá napsat ve tvaru zlomku a dokonce ve tvaru zlomku v základním tvaru, to znamená tak, aby byly ty dvě čísla nesoudělný. Jo? Dobře. To znamená, můžu napsat odmocninu ze dvou jako zlomek. Dobře, pojďme to umocnit na druhou. Vlevo dostaneme dvojku a vpravo dostaneme P na druhou lomeno Q na druhou. Okay? Vynásobím to Qčkem na druhou. Teď jsou už obyčejnský algebraický jako úpravy. A vlevo dostanu 2Q na druhou rovná se P na druhou. Jo? Hele, a teď co tady je? Když P na druhou jsem schopný napsat jako 2Q na druhou, tak z toho znamená, tak z tohohle z toho vyplývá, že P je, že P na druhou je sudé. Jo? Proč je P na druhou sudé? No protože je to dvojnásobek nějakého čísla. Ať už je Qčko cokoliv a Q na druhou cokoliv, jo? Bavíme se o celých číslech, že jo? Protože P a Q jsou celá čísla. Tak ať už je to Q na druhou sudý nebo lichý, tak to P na druhou musí být sudé, protože je to dvojnásobek něčeho. Jo? Super. Když P na druhou je sudé, tak z toho vyplývá, že i P je sudé. To jsme si ukázali tadyhle. Že jo? Když A na druhou je sudé, tak A je sudé. To znamená, že P je určitě sudé číslo. No dobře. A když je Pčko sudé číslo, tak se dá napsat jako dvojnásobek nějakého jiného čísla, jako nějaké 2K. Jo? Já nevím. 4 napíšu jako 2x2, 6 jako 2x3, 90 napíšu jako 2x45, jo? Takže každopádně Pčko se dá napsat jako násobek dvojky. To znamená, když to tam dosadím, že můžu říct, že 2Q na druhou je 2K místo toho Pčka, píšu to 2K na druhou. Jo? No a teď to umocním, že jo? A získám, že 2Q na druhou je 4K na druhou, OK. Vydělím to dvěma a dostávám, že Q na druhou je, že Q na druhou jsou 2K na druhou. Ano? Tak. A v podstatě jsme hotoví. Protože toto, skoro už jo, možná už to vidíte, že jo. Z tohohle z toho vyplývá, že Qčko je také sudé. Je to tak? Když je to násobek dvojky, Q je sudé. No jo, protože
aha, ještě jsem mohl udělat ten krok, že takhle, udělal bych ten krok, že Q na druhou je sudé, že jo, protože je to dvojnásobek něčeho a tudíž Qčko je sudé, ale ten krok už jsme tady jednou udělali, tak ho jako přeskočit, jo, ale dobře, mohl bych říct, Q na druhou je dvojnásobek něčeho, to znamená Q na druhou je sudé a tudíž Q je sudé, jo. No jo, ale když Q je sudé a Pčko je sudé, tak tady mám dvě sudá čísla, že jo? A tudíž ty dvě sudá čísla, když jsou napsané v tom zlomku, tak se dají zkrátit. Ale my jsme předpokládali na začátku, že ta odmocněna ze dvou, že jsme ji napsali jako P lomeno Q a podíl dvou čísel a ty dvě čísla měly být nesoudělná. To měl být zlomek v základním tvaru. No jo, jenže když jsou obě dvě ty čísla sudý, tak to není zlomek v základním tvaru. Je to tak? To znamená, že jsme dospěli ke sporu s tím naším předpokladem. Jo? Spor s předpokladem, že odmocněna ze dvou se dá napsat jako podíl dvou čísel z níž, nebo jako zlomek v základním tvaru de facto. Podíl dvou čísel, která jsou nesoudělná. Protože jsme došli k tomu, že kdyby to tak bylo, tak Pčko i Qčko musí být sudé a tudíž vlastně nejsou nesoudělná. Okay? A dosvěli jsme sporu k tím předpokladem. To znamená, jediná možnost, která nastává, nebo která je, že odmocněna ze dvou se nedá napsat jako P lomeno Q. Tedy odmocněna ze dvou není racionální číslo a právě jsme dokázali, že odmocněna ze dvou jediná další možnost je, že je iracionální. Jo? A jsme hotoví. Takže takovýmhle způsobem fungují důkazy sporem. Na chvíli předpokládáte, že to, co tvrdíte, to, co chcete dokázat, že není pravda, neboli tvrdíte na chvíli opak a ukážete, že z toho opaku vyplývá něco, co je nesmysl, nějaký spor, ať už je to spor s tím, co předpokládáte, anebo vám vyleze nějaká obecná nepravda, typu nula je větší než jedna, nebo něco takového. No, a je to. Tak jo, přátelé, děkuju. Mějte se krásně, uvidíme se u dalších videí a kdyby vás to zajímalo, tak jo, samozřejmě tohle je jako malý seriál o důkazech. Podívejte se na Matematikátor. Všechno to tam je hezky pohromadě. Čau!